Si povíme, jak pracovat výsledky statistických studií, jako něco kolem interpretace toho, co získáme, co se z toho dá vlastně ještě jako odhodit. Budeme si říkat něco o problematice kauzality, otázce vícečetných testů, na to jsme už narazili. Povíme si něco o síle statistického efektu a o spojování výsledků získaných z nezávislých dat. Tak nejprve otázka kauzality. My když zjistíme nějakým statistickým testem, že spolu dvě veličiny souvisí, tak my nevíme, kde se ta souvislost bere. My můžeme říct, že je tam nějaká asociace, že A souvisí s B, ještě to souvislost asociace mezi A a B, ale nevíme, jestli je to tak, že z A plyne B, že A je příčinou toho jevu B, nebo že B je příčinou A, nebo že A je příčinou nějakého X a X je příčinou B, nebo dokonce, že X je příčinou jak A, tak B a přitom mezi nimi žádná souvislost není. No, asi byste dokázali dát dohromady nějaký příklady na všechny tyhle ty možnosti. Tenhle teda je třeba, že X bydliště na vesnici je příčinou toho, že dotyčnej bude spíš nakaženej toxoplasmózou a zároveň bydliště na vesnici spíš než v městě způsobí, že bude třeba důvěřivější. Pak já vidím, že existuje korelace mezi důvěřivostí a toxoplasmózou a přitom tam nebude žádná kauzalita, to je jenom působený tím, že obou souvisí s nějakým třetím faktorem, který někdy já ani neznám. Takže když získám doklady o existenci asociace nějaký statistický mezi dvěma veličinami, tak toho zase tak moc říct nemůžu. Teoreticky se můžeme očekávat vztahy, pak je tam nějaká kauzalita je, tak můžeme očekávat, že třeba A je podmínka nutná. No. Když A, teda takhle, když B, tak vždycky A. No. Když nastane, když veškerou schizofrenii způsobovala toxoplasmóza, tak když by někdo byl nakažen, když by někdo onemocnil schizofrenii, tak určitě by byl nakažený. Podmínka nutná. Nemohl by být někdo, kdo by trpěl schizofrenii, přitom by nebyl nakažený. A je podmínka dostačující, když A, tak vždy B. Jakmile by se nakazil toxoplasmózou, tak vždycky by měl, vždycky by to skončilo, že by dostal schizofrenii. A je podmínka nutná a zároveň dostačující. Když B, tak vždy A. A zároveň, když A, tak vždy B. No jo, jenže tohleto v přírodě moc nevím. Na to narazíme strašně vzácně. Tam se uplatňuje obvykle tolik různých ještě dalších jevů, třeba právě genetické predispozice, ať už k té nákaze, nebo k té schizofrenii. Takže ve skutečnosti v to, co můžeme doufat, že v těch datech najde, je, že A zvyšuje pravděpodobnost B. Když A, tak častěji B. No, takže když je někdo nakažený, tak má častěji schizofrenii, než když není nakažený. Ale rozhodně tam nemůžeme najít
takovýhle souvislosti, které kdyby tam byly, tak bychom mohli něco říct, kausalitě. Ale tady je to hrozně těžké. No. Tohle je nejčastější. To je skoro vždycky. No, jakým způsobem určit kauzalitu, dobrat se nějaký kauzalitu? Existuje něco, čemu se říká Bedford-Hillova kritéria kauzality, epidemiologové, a definovali nějaký kritéria, který nám s určitou pravděpodobností nikdy nezjistili, ale s určitou pravděpodobností umožňují se přiklonit k jedný z těch možností, nebo co je příčinou čeho, jestli vůbec je tam nějaká kauzalita. To první kritérium je časová následnost, temporalita. Prostě jestliže A předchází B, tak asi A bude příčinou B, než naopak. B bylo příčinou A. Důvodní variance. Korelace s intenzitou či četností. Viděli jste, že nás zajímalo, jestli ty nakažení se změněny, že zde u těch žen, jestli stoupne afektotymie, anebo jestli je to tak, že kdo je hodně lehkomyslný a vysokou afektotymii, tak se spíš nakazí. No a zjišťovali jsme to tak, že jsme se koukali, jestli je tam nějaká ta průvodní variace, jestli existuje korelace mezi v tomhle případě délkou nákazy, takže dobou, po jakou mohla ta toxoplasma působit na ten organismus tou afinitou. Zjistili jsme, že tam je, a tak jsme se přiklonili k tomu, že toxoplasma mění povahu člověka. Věcné opodstatnění neboli plausibilita. Když víme, že toxoplasma změní chování myši, tak proč by je nezměnila i u člověka? Je to docela plausibilní. Nebo když víme, že tam zvýší hladinu dopamínu mozku, tak proč by to samý neudělala u jiného savce? A víme, že dopamín zvyšuje schizofrenii. Pravděpodobnost schizofrenii. Je tady navíc teda ještě u té toxoplasmózy víme, že se potřebuje dostat z mezi hostitele do konečního hostitele, takže je to docela plausibilní, že teda něco po něco že něco takového bude umět měnit chování toho nakaženého. Pozor, někdy to takhle byste měli interpretovat z vlastní výsledky, ale pak, když se jedná o výsledky publikované v literatuře, tak tam bych byl s použitím tohohle kritéria velice opatrný, protože to, co je na výhledí, tak to se s nás publikuje, než to, co vypadá nějak trochu nelogicky. No, takže je pravděpodobný, že v literatuře se častěji objeví to plausibilní vysvětlení, než nějaký to, který moc plausibilní nevypadá. A může to být jenom daný tím, že se s nás odpůvěkuje, že na něj přijde víc lidí. Takže kdybych viděl články, které říkají to i ono, tak bych byl skoro nakloněný spíš věřit tomu vysvětlení, který vypadá jako by mý plausibilní. Protože jako to, kdyby to tak nebylo, tak by to tak nenapsali, jako jo. Proč to publikovat něco, co vypadá nelogicky? Spíš budu věřit, že teda většina takových publikací skončí v šuplíku a objeví se ty vzácní, kteří říkají, jako to, ty v reálu nastávající méně často, ale přitom říkají něco, co se předem dalo očekávat. Reprodukovatelnost. No, nebo to, jestli tu souvislost uvidím
na různých souborech, a nebo jenom na nějakým konkrétním. Prostě vyzkouším to na vojáka, na dárci krve, na studentech. Specifika. Jeden faktor, jeden následek. Pakli toxoplasma se ukáže, že zvyšuje riziko všech pohlavních, všech psychiatrických onemocnění, tak bych jako už byl velmi opatrný s tou interpretací, protože bych si říkal, no tak třeba to je jako tím, že se v těch psychiatrických nemocnicích těch jako blíž spíš nakazejí. Když se tohle uvažovalo jako pozdní vysvětlení, že prostě na těch psychiatrických klinikách jsou tam, mají tam asi na zahradě kočky a že budou víc nakaženy. Koherence se současnými teoriemi a poznatky. No, tadyhle třeba to, že víme, že toxoplasma skutečně mění chování myší, a tam to víme na základě experimentu, tam známe tu kauzalitu, protože jsme si půlku myší nakazili a půlku nenakazili a vidíme, že ta nákaza způsobila ta změna, tu změnu. Takže je to s tím jako v souladu. Takže zase by se dalo očekávat, že to tak asi bude. No, spíš, že bude toxoplasma jako příčinou, než že by byla následkem. No. Na první pohled se zdá, že toho máme k dispozici dost, ale ukážu si, že tyhle kritéria docela často můžou selhat. Tadyhle tvrdí se, že jako když se dělá jenom deskriptivní nějaká observační studie, tak to nemůže vyřešit problém kauzality. Odpovědět otázku, co je příčinou čeho. Ono to tak úplně není. Taky se dělají observační analytické studie, kdy teda opravdu chceme zjistit, co je příčinou a co je důsledkem. Víte, že můžeme udělat longitudinální studie, jo, že zjistíme, jak se vyvíjí třeba ta inteligence těch lidí čase od nákazy. To už pak, když se opravdu prohlubuje ta změna, tak asi ta nákaza byla příčinou. Někdy nám stačí zdravý rozum. Protože jako víme, že ty, kteří havarovali, tak jsou častěji nakažený toxoplasmózou, tak to může být tak, že havárie je příčinou nákazy, anebo nákaza příčinou havárie, přece jenom se zdá, že teda logičtější vysvětlení je teda to druhý. No, že při té havárii se asi těžko člověk jako nakazí. Ještě lepší je, když teď studujeme na veliko vlivy RH faktorů na chování, na psychiku, na zdravotní stav, tak tam je jasný, že prostě chování neovlivní RH faktor. Jo, to, jestli bude RH pozitivní nebo RH negativní, jestli bude homozygot nebo heterozygot. Opačně to jde, tam si to představit může. Takže občas stačí opravdu zdravý rozum. Tadyhle máte příklad, kdy jsme porovnávali schizofreniky, mozky schizofreniků a kontrol zdravých osob. A ukázalo se, že tam, kde jsou ty červené místa, tak to jsou ty oblasti, kde ty schizofrenici mají nižší denzitu šedivých. Tohle se ví, to najdete v každé učebnici, že teda se takhle lišejí ty schizofrenici od normálních. No, ale my jsme si určili těch schizofreniků, kteří jsou nakažený a kteří jsou nenakažený toxoplasmózou,
vzali jsme si ty nenakažený a porovnali jsme s kontrolama. Ukázalo se, že tam tyhle rozdíly nejsou. Takže zase ukazuje to, že příčinou asi té změny bude toxoplasmóza než ta vlastní schizofrenie. Tak, ještě bych uklidnil teda normálně toxoplasma pozitivní a toxoplasma negativní osoby se nelišejí teda tou densitou šedý motiv mozkový. To opravdu jenom ty, který vypukla to si dokrát. Jeden test ukazující statistickou asociaci obvykle nám nemůže určit kauzalitu, rozpoznat kauzalitu. No, pak by se nejedná o něco takového, jako ten RH faktor versus třeba onemocnění nějaký určitý. Tam je to jasný, nám stačí zdravý rozum. Takže i ten jeden test nám stačí, aby jsme řekli, co je příčinou čeho. Ale někdy ty dva testy už to pomůžou. Když prostě víme, že nakažení jsou, mají vyšší podezřívavost, ne, tady mají vyšší teda, takže to jsou ženy, a podíváme se, jak je to s dobou od infekce, jak se mění ta podezřívavost. Tohle byla velikánská studie na bývalých pacientkách, který byla diagnostikovaná akutní toxoplasmóza, takže my víme, kdy byli akutně nemocní. A my jsme jim potom až, já nevím, jestli 12 nebo kolik let po té nákaze poslali dotazník poštou a požádali jsme, aby nám ho vyplnili a dostali jsme, jako zjistili jsme, jak jsou podezřívaví který a zjistili jsme, že se to s dobou nákazy podezřívavost snižuje. Tady jsou reziduály, to znamená, že jsme odfiltrovali stáří těch žen, protože samozřejmě by bylo možné, že ty, kteří mají dál od nákazy, jsou samozřejmě starší, takže pak by ta podezřívavost závisela na stáří, tak bychom tam našli nějakou souvislost, tak to tady nehrozí, protože jsme ten efekt věku statisticky odfiltrovali. Brali jsme to jako rušivou poměrnou. Někdy použijeme princip parsimonie, prostě ano, ten fenomén může mít několik vysvětlení, může to být ta kauzalita tímhle směrem i tímhle směrem, ale jednodušší vysvětlení je, že to bude tím konkrétním směrem. Jo, tadyhle máme nakažený a měřená inteligence pomocí dvou testů inteligence a zvlášť pro RH negativní a zvlášť pro RH pozitivní. Čtverečky jsou RH pozitivní. Dobře, můžeme říct, že inteligence ovlivňuje pravděpodobnost nákazy, protože ty inteligentnější budou mít větší riziko nákazy. Proč ne? No jo, ale když je to jinak u RH pozitivních a jinak u RH negativní, tak to už se špatně vysvětluje. Proč by teda tadyhle ta inteligence ovlivňovala jinak RH pozitivní a RH negativní? Naproti tomu toxoplasma může ovlivňovat jinak RH pozitivní a RH negativní. Prostě má jinou fyziologii, neurofyziologii a to se může projevit i tady tom. Takže ano, našli bychom model, ale byl by hrozně složitý. Jednodušší prostě model je si představit, že teda toxoplasma ovlivňuje inteligenci. Tak, tady znova
dvě takové metody, jak se dá určovat kauzalita z asociace, z existence asociace, přičemž si na to ukážu, že je to složitější, než jak si to představoval pan Bradford. Temporalita. Máme asociaci mezi A a B a může to být tak, že A je příčinou B nebo B je příčinou A. To z té asociaci nepoznáme, ale očekávali jsme, že pakli A bude příčinou B, tak A bude v čase předcházet B. No, zní to docela logicky, že ta příčina by měla být před tím důsledkem. Jenže ono to jako v reálu může vypadat úplně jinak. Protože jak jsme si říkali, tak my málo kdy měříme přímo tu veličinu, která nás zajímá. A velmi často měříme nějakou jinou veličinu, která teda víme, že by mohla s tou zajímavou veličinou nějak souvislit. A pakli je tam, pakli ta změna D, která vyplývá ze změny B, trvá krátkou dobu. A ta změna C, která odráží tu veličinu A, tak vyžaduje delší dobu. Tak se klidně může stát, že my vidíme, že D předchází C. Jo? A otočí se tu kauzalitu. Tady příklad. Zajímá nás, jestli to, že tam, kde je málo vlhkosti, je málo dešťovek, je žížal, tak je to způsobený tím, že se žížalám nedaří tam, kde je málo vlhkosti, a nebo je to daný tím, že kde je málo žížal, tak tam je voda, tam je půda udusaná a voda do tam zač steče. Oboje je možné. No tak, jak to můžeme testovat? No, koukneme se, nejrychlejší je, se tam zajde podívat, vyrejpáme tam díru, spočítáme, kolik je tam chodbiček a na povrchu se koukneme, jestli tam rostou suchomilné rostliny. Jenže pak je to tak, že ty chodbičky, dejme tomu, že opravdu ubytek vlhkosti, znamená vyvinutí žížal, že platí tahle kauzalita. Takže bychom očekávali, že nejdřív ubude vlhkost a pak vyvinou dešťovky, ale pak, když to budeme sledovat podle vegetace, to sucho a přítomnost žížal podle korbiček a ty chodbičky se zasypou rychlejc, než tam narostou ty suchomilní rostliny, tak vlastně uvidíme opak. Nejdřív vymizejí uvozovka žížaly, ve skutečnosti ty jejich chodbičky. Teprve potom se tam udělá sucho, ve skutečnosti teprve potom tam narostou ty suchomilní rostliny. Tady je to evidentní, takže vás asi taky napadlo, že nesledujete přímo to, co jste chtěli sledovat. No a že tam můžou být problémy s tady tím rozdílným časem. Ale ono tohle může nastat skoro v každém případě. Jak už jsem říkal, málo když sledujeme přímo tu veličinu, kterou bychom chtěli sledovat, která nás zajímá, o který chceme dělat nějaké ty naše posudky. Většinou musíme sledovat jenom nějakou veličinu, která nepřímo odráží zajímavou veličinu. Další způsob, jak můžeme něco říct o kauzalitě, je síla asociace. Pakli je to tak, že nákaza způsobí cestu testosteronu, což teda třeba u té toxoplazmy opravdu je, která jenom třeba jednak u mužů, teda jsme to taky pozorovali u studentů,
a jedna i v pokusech na hlodavcích je to prokázané. No a vysoká hladina způsobí větší chuť na sex, takže se budou víc rozmnožovat třeba. Tak když zjistíme, že mezi nákazou a testosteronem je silná korelace a mezi testosteronem a chutí na sex je taky silná korelace, ale tady mezi nákazou a chutí na sex je slabší korelace, tak budeme předpokládat, že teda asi ten kauzalitní řetězec je takhle. Nákaza testosteron chuť na sex. Že není tak, že nákaza by zvyšovala chuť na sex a chuť na sex by zvyšovala testosteron. Jo, protože tady by jinak musela být silnější, pakli tohle je uprostřed, no, tak bychom očekávali, že to musí být silnější než to, co má k sobě daleko. No, nákaza na sex. No jo, jenže my ve skutečnosti nesledujeme nákazu, ale seropozitivitu. To je to, kolik, jak nám vyjde, jestli najdeme v séru protilátky proti toxoplasmóze. Testosteron, my nevíme, kolik je tam té aktivní formy testosteronu v séru, ale my to u těch studentů třeba sledujeme v slinách. A testosteron ve slinách strašně moc kolísá. Takže korelace mezi testosteronem jako v séru a ve slinách je relativně malá. A chuť na sex budeme sledovat podle toho, kolik měli za poslední rok třeba sexuálních partnerů. A tam je teda předně ta korelace poměrně silná. No a díky tomu, že tohle měříme s malou přesností, tak vlastně zjistíme, že tady korelace mezi seropozitivitou a testosteronem je malá, slabá. A mezi slinami a počtem mezi testosteronem ve slinách a počtem partnerek je taky malá. A mezi seropozitivitou a počtem partnerek může být velká, jo? Protože tam nám do toho nevstupuje to měření. Tam to je opravdu takhle. Seropozitivita, testosteron, počet partnerek. Tady jsme do toho vložili něco, co špatně odráží tady to. Takže díky tomu my jsme řekli, no, seropozitivita má velký vliv na počet partnerek a malej vliv, menší už vliv na hladinu testosteronu, my si neuvědomíme, že ve slinách, a malou na a ta testosteron má malej vliv na počet partnerek, takže si řekneme, že to musí být ta závislost taková, že seropozitivita a počet partnerek jsou někde prostě uvnitř toho stavu. No, že jsou blízko u sebe. No, v té triádě. No a to je špatně. Prostě jsme si neuvědomili, že tadyhle tu jednu veličinu měříme s velkou chybou a v důsledku toho neplatí to pravidlo, že ta asociace mezi těma blízkýma by měla být vždycky větší než mezi tím i vzdálenější. No, takže tady to nám dá nějaký šup a tady to přidá další šup. Tak, další podkapitola. Jinak tady kolem tu temporalitu, to bych chtěl, abyste uměli z zkoušky. Tu sílu asociace s tím vás nebudu trápit, ale zkuste si to promyslet. Vícečetné testy. Problém vícečetných testů. Pravděpodobnost, že na kostce, když ji hodíte, tak vám tam padne pětka,
tak je 1 k 6. Pravděpodobnost, že když hodíte 5 kostkama, tak vám aspoň na jedný padne 5, je 5x větší. No. To tež. Pravděpodobnost, že tady vemu hrst křídy a takhle ji hodím směrem k umyvadlu, nebo vemu jednu křídu a poslední hodím k umyvadlu, takže se trefí, tak je třeba žádná celá 0,5. Když vemu 10 kříd a takhle je hodím, takže tam nějaká spadne, tak je 10x větší. A to tež platí pro ty statistický testy. Jako to péčko mě říká, jaká je pravděpodobnost, že náhodou vyjdou ty data takhle divně. Ale když těch testů udělám 10, tak i když tam žádná souvislost není, tak už je docela slušná pravděpodobnost, že některý z nich mě vyjde signifikantní a ona tam žádná závislost nebude. Když jich budu mít 20, tak jeden z nich v podstatě zákonitě, samozřejmě s nějakou stochastickou, nějakým stochastickým zašurněním, kdybych to udělal 200x, tak 10x by mi to vyšlo signifikantně. Takže když já třeba budu testovat vliv toxoplasmózy na psychiku a nic o tom nevím, jako o tom systému, a jenom použiju dotazník, který bude mít 16 psychologických faktorů, už se blíží k té 20, a já zjistím, že jeden z těch faktorů by signifikantně koreluje s tím, jestli dotyčný je nebo není nakažený, tak vlastně nemůžu říct vůbec nic. Jde to sice na hladině žádná celá 0,5, ale já jsem zkoušel 16 různých psychologických faktorů. Takže to není žádný zázrak, že jeden z nich mě vyšel signifikantní, i kdyby toxoplasma neměla vůbec žádný efekt. No, takhle ostatně vypadala moje první publikace týkající se toxoplasmózy. Skutečně jsem použil dotazník, který měl 16 psychologických faktorů, který měřil 16 psychologických faktorů a dva z nich mě vyšly signifikantně. Naštěstí jeden z nich opravdu hodně signifikantně, a takže se dalo udělat korelace na vícečetní testy. Navíc v době, kdy už jsem to publikoval, tak jsem měl spoustu dat z nějakých dalších výzkumů. Takže jsem si byl celkem jistý, že se nebudu plamovat, že se tam tenhle je opravdu je. No, ale kdybych neměl ty data, tak bych hodně váhal, jestli vůbec tohle můžu publikovat. Protože jako pořád ještě to mohla být náhoda, mohl to být artefakt těch vícečetných testů. Co můžeme teda dělat, aby jsme se nedopouštili týhletých chyb? Že budeme tvrdit, že něco vyšlo signifikantně, a ono ve skutečnosti je to náhoda, je to artefakt toho, že těch testů jsme dělali hodně. No, první možnost je předem vyloučit nadbytečné proměnné. Prostě neměřit všechno možné, ale pokusit se vytipovat to, co bychom očekávali, že by opravdu mělo být ovlivněné. Takže když jsme udělali nás potom za 6 let studii, kdy jsme místo toho Katelova dotazníku 16-faktorovýho použili 5-faktorový Kloningerův dotazník, tak jsme předem odhadli, že ta toxoplasmóza by měla změnit parametr harm avoidance. Snižovat harm avoidance, to znamená, jako, že by ten nakažený člověk jako se měl méně obávat třeba.
no a být víc opatrný, tak jsme dělali na několika stovkách vojáků. Tady to skutečně se ukázalo, že jeden z faktorů je ovlivněný, ale byl to novel fyziky. Hard avoidance nebyla vůbec ovlivněná, no to se tak někdy stane. To bylo velký štěstí, že to na tohle jsme přišli, protože na těchto faktorech je zajímavý, na těch pěti Kolonížerových faktorech je zajímavý, že koreluje výška toho faktoru s hladinou určitýho neurotransmitteru. Novelty seeking zrovna koreluje s hladinou dopamínu. A ty, kteří mají vysokou hladinu dopamínu, tak mají nízký novelty seeking. A my jsme úplně náhodou jako první vlastně objevili, že ta příčina vztahu té asociace mezi schizofrenií a toxoplasmózou může být daná tím, že prostě toxoplasma zvýší dopamín. Jo? Odvodili jsme to na základě tady toho dotazníku, takže jsme byli jako první, kteří odpublikovali tadyhle tu hypotézu, že za to může zvýšený dopamín. Později se tam našel myší a ještě později se ukázalo, že teda toxoplasma je jeden z mála prvků, asi ze dvou, teda ještě neospora, co je osekvenovaný, který má opravdu geny pro enzym pro syntézu dopamínu. Takže ostatní na to přišli 8 let po nás. No ale my jsme měli hodně nepřímý doklad pro termos. No pak se ukázalo, že teda ještě další faktor je ovlivněný, z těch pěti faktorů je ovlivněný toxoplasmózou. Ještě self-transcendence nebo něco takového. Takže předem vyloučit nadbytečný proměny, říct si, co budu sledovat. Sekundární indexy. Jako my máme v těch dotaznících pro pokusní králíky, tak tam máme spoustu dotazů na zdravotní stav. Asi 28 otázek, které se nějak vztahují zdravotnímu stavu, třeba kolik berou v daný okamžik léku, předepsaných lékařem, kolikrát brali v poslední dva roky antibiotika, já nevím, co všechno. No a my si z toho, než vůbec to začneme analyzovat, uděláme sekundární index zdravotního stavu. No, ze všech těch 28 otázek si spočítáme, no my bychom to mohli sečíst, ty skóry, ale to není dobrá metoda, protože některý od toho faktorů, některý ty otázky všichni odpovídají 4-5, někdo 3 teda, jiný otázky třeba všichni odpovídají 1-2, tu a tam někdo 3. Takže to by docela zkreslovalo, takže je lepší si to převíst na tzv. Z-skóry. Standardizovat si. To uděláte tak, že si spočítáte průměrnou odpověď v té dané otázce a pro toho daného člověka uděláte rozdíl jeho odpovědi od té průměrné otázky a ten rozdíl, co vám vyjde, vydělíte tou průměrnou odpovědi. No, takže se to standardizuje a všechny ty odpovědi se tím pádem budou pohybovat mezi minus 1 a plus 1. Průměr bude 0. No. Takže škála bude vždycky stejná a z těchto 8 standardizovaných otázek si spočítám ten index zdravotního stavu. A najednou místo 28 otázek mám 28 proměny, mám jednu proměnu a můžu se podívat, jestli teda koreluje s toxoplasmózou nebo ne. Koreluje velmi silně. A potom, když teda vím, že tam ta závislost je, tak už si můžu udělat ex post
post-hoc testy, to znamená, kouknu se, který z těch 28 otázek jsou za tady, za existenci, tadyhle tý korelace s odpovědí. Tady už nemusím dělat žádnou, tady už se nemusím starat moc o ty mnohočetné testy, nemusím žádnou korekci zavádět, protože už vím předem, že tam je ta závislost, tady už jenom exploruju, tady už jenom hledám, který z těch proměných dílčích jsou za to zodpovědný. Jo, jinak opravdu ty sekundární indexy si musíte vymyslet předem, než se na ty data podíváte. Jo, protože jinak zase byste by to hrozilo, že to budete fixovat, že budete fixovat, ať už úmyslně nebo neúmyslně. No, takže předem, už před registraci musí být napsaný, který, jaký indexy a jak si vyrobíte. Faktorová analýza. Změřím 100 veličin, třeba 50 veličin, třeba to, no vlastně jsem, jsme si tady říkali ten příklad s tím sexuálním dotazníkem, když jsme teda položili asi 360 otázek týkajících se sexu, pak jsme použili faktorovou analýzu a ta nám tam našla tuším 24 nezávislých faktorů. Takže místo, aby jsme dělali 360 statistických testů, tak jsme mohli dělat jenom 24 testů. Bloky testů. Ujasnit si předem, co budeme považovat za nezávislý testy a co teda závislý. Jaký úlohy budeme řešit v tom daném, v té dané studii. Protože my, když jsme dělali ten třeba jakýkoliv z těch našich dotazníků, tak tam máme třeba 1000 otázek. Jenže oni spolu nesouvisí. Oni, jedno je vlastně, je tam schováno v tom třeba stovka studií. Jako jo. Zároveň chceme dělat chceme dívat, jaký má vliv RH faktor na zdravotní stav. Zároveň nás zajímá, jestli se liší, co člověka vzrušuje na partnerovi, jestli se to liší u homosexuálních a heterosexuálních žen. Zároveň, co tam máme ještě v tom samém dotazníku. Prostě spousta různých studií, které spolu vůbec nesouvisí. Takže my si je musíme rozdělit do bloků ty otázky, to, co spolu souvisí. A potom, když budeme dělat korekci na vícečetní testy, k tomu za chvilinku dojde, tak je děláme na těch 1000 testů, ale jenom na ten počet těch testů týkající se tý daný dílčí studie. No, kdybych chtěl zjistit, jestli se liší odpovědi na každou z těch otázek, tak bych musel tam vzít těch 1000 testů. Jo, ono, já získám skutečně tabulku excelovskou, kde bude 1000 sloupců. V každém tom sloupci budou odpovědi všech těch lidí na tu danou otázku. A já bych se mohl kouknout, nebo měl podívat v určitý fázi, jestli se liší odpověď na ty jednotlivé otázky těch nakažených a nenakažených. Takže bych skutečně, co otázka, to jeden statistický test. Existují způsoby, jak se to dělá trošičku jinak. Právě ta mnohoměrná statistika, to tady zřejmě za chvilinku bude, tak ta umožní, že tam dám těch proměnných najednou víc. Ale to bych teďko nechal stranou. Nejznámější korekce na vícečetní testy, takže už jsem tohle všechno zredukoval na minimum, co skutečně potřebuju, ten počet testů. No a teďko teda udělám, řekněme, těch
25 testů nebo 24 testů na ty faktory týkající se sexuality. Udělám ty testy a měl bych mám 25 výsledků, 3 z nich vyjdou signifikantně třeba, a já bych měl zjistit, jestli to nemůže být artefakt právě, že jsem těch testů dělal tolik. A měl bych se toho artefaktu, fakt je to je, nějakým způsobem zbavit. No, úplně nejjednodušší je takzvaná Bonferroniho korekce. To je, že to péčko, co mi vyšlo, vynásobím počtem testů. Jo, takže mi u nějakého faktoru vyšlo, že P se rovná žádná celá 0,1, takže signifikantní výsledek. Jenže já jsem těch testů dělal 25, takže to musím vynásobit 25 a samozřejmě, že je to nesignifikantní výpadek. Jo, ale kdyby mě u nějakého toho faktoru vyšlo žádná celá 0,0,0,1, tak už by to znamenalo, tak už by to bylo signifikantní, přežilo by to i tu korekci na vícečetný test. No, tahle ta metoda je nejkonzervativnější. O trošičku lepší je tahle ta a věcně správnější je, že to je 1 minus ta odnostina s A. Jo. Testujete na hladině významnosti, nikoli žádná celá 0,5, ale na hladině významnosti 1 minus ta odnostina s alfa, z toho žádná celá 0,5. Kouknete se, jestli to P, který vám vyšlo, je menší nikoli než žádná celá 0,5, ale menší než tadyhlensko. To je přesnější, ale častěji se v literatuře setkáte s tím, že to budete testovat na hladině žádná celá 0,5 lomeno N, lomeno třeba 25. To je jedna možnost, a to též je, že vynásobíte to péčko M tím počtem testů a testujete to na hladině žádná celá 0,5. Obojí je stejný. Takže Bonferroniho korekce, tu znají všichni, ale je strašně konzervativní. Jako nadhodnocuje význam toho opakování těch testů. Takže dost lidí se, ty, kteří tomu rozumějí, tak se tomuhle snaží vyhnout a navrhli celou řadu jiných metod korekcí na vícečetní testy. Třeba postupná Bonferroniho korekce. Tu veličinu s nejmenším P, přeřadíte si ty veličiny podle velikosti toho Pčka, a tu, která má nejnižší P, tak testujete na hladině alfa lomeno n, to znamená žádná celá 0,5 lomeno a teď počet těch testů. Tu další v pořadí testujete na hladině alfa lomeno n minus 1. Tu další na hladině alfa lomeno n plus n minus 2 a tak dále. Jo? Tímhle způsobem ty, který by při normální Bonferroniho korekce, řada z nich by vám vyšla nesignifikantně a tadyhle vám vyjdou signifikantně a tohle je správnější. No. Takže jako Bonferroniho korekci používám jenom tehdy, když chci ukázat, že teda ty mý data snesou úplně všechno, že je to zaručeně teda signifikantní, ale jinak jako když exploruju, když chci zjistit, jak to opravdu je, tak používám buď tu postupnou Bonferroniho korekci nebo zpětnou postupnou Bonferroniho korekci, tu máte popsanou tady. Tam jedu opačně, jako jo, zase
veličinu s největším P testů na hladině alfa, další na alfa lomeno dvěma a tak dále. A já vřele doporučuju a vždycky používám Benjamin Hubergovu korekci. Ta nám neřekne, který tam si můžeme totiž předem určit, kolik těch pozitivních výsledků, těch signifikantních výsledků, ještě budeme tolerovat, když to budou falešně pozitivní. Jo? Já si řeknu, že dobře, já chci, aby mi to ukázal všechny potenciálně signifikantní proměnné. A přitom toleruju, že pětina z nich ve skutečnosti budou artefaktem vícečetných testů. No, ale ty čtyři pětiny ne. Běžný je používat tři čtvrtiny, že budou správně, a já chci být přísnější na sebe, takže vždycky a na svý studenty, takže opravdu si to přenastavím v tom programu a počítám to, toleruju jenom tu jednu pětinu těch chybných, těch falešně pozitivních výsledků. No a jakou výhodu, kromě toho, že si tady můžu kvantifikovat tu míru nejistoty, jakou další výhodu tadyhle to má? No, v případě, že tam třeba nemám žádný signifikantní výsledek, nebo třeba jeden, ale většina těch proměnných se pohybuje někde třeba těsně nad žádná celá 0,5, tak on mě ten test ukáže, správně ukáže, že tam třeba je, že i ty proměnné, kde teda je to žádná celá 0,7, tak jsou signifikantní. Jo? I některý, který sami o sobě nevídou signifikantně, tak když se podíváme na to, kde se pohybují ty hodnoty P, oni by se měli pohybovat na tom intervalu 1 až nějaký 0, něco nad 0, a měli by tam mít určitou distribuci. A kdyby to bylo, kdyby tam nebyly efekty, jo, za podmínek platnosti nulových hypotéz, tak by ty péčka se měly pohybovat od 0 k 1 a měla by tam být určitá distribuce. Mělo by to mít určitý rozdělení. No a když najednou vidím, že se mi tam kumuluje spousta proměnných poblíž těho žádná celá 0,5, tak i když nejsou pod nima, tak to znamená, že tam nějaký ty nulové hypotézy neplatí. Tahle ta Benjamin-Hubergova metoda je dokáže spočítat. Dokáže odhadnout, kolik tam takových je. Takže opravdu velmi doporučuji tadyhle tu metodu. Můžete si stáhnout z webu takovýhle spreadsheet. Do něj si tadyhle kopírujete ty vaše výsledky, to ty péčka ze všech těch testů, co jste udělali. A ono vám to tady žlutě, ne, to žlutý s tím nesouvisí. Žlutě byly ty, které byly signifikantní normálně, jo, těch jednotlivých testech. Ale tadyhle vám to ukáže, který z nich jsou signifikantní po té korekci na vícečetní testy. A vidíte, že zrovna v tomhle případě jich je víc než ty tři, které byly původně signifikantní. I tady tak, kde bylo žádná celá 0,53, tak jako bude nejspíš signifikantní. Samozřejmě platí to, co jsem si tady nastavil, že jedna čtvrtina těch odhalených závislostí může být jako falešně pozitivní. Jo? Takže v tom případě zrovna ta jedna. Že teda jako opravdu, ale tyhle ty tři budou asi v pořádku. A nebo taky tyhle tři, jo? Nebo tyhle tři.
prostě to se nemůžu říct přesně který. Nejspíš to budou ty s tou nejnižší hodnotou P, ale to si nemůžu být nikdy úplně jistý. Každopádně, kdybych tohleto chtěl vyhodnocovat pomocí Bonferroniho korekce, tak nejspíš ani jedna z nich nebude signifikantní. No a to by byla chyba. Už kdybych to udělal postupnou Bonferroniho korekcí, tak tam nějaký signifikantní budou. Ale tohle je úplně nejlepší. Tak, třetí podkapitolka, síla statistického efektu. Zmiňoval se, vůbec nemusí souviset s hodnotou P. No, Pčko, ta signifikance, je daná nejen sílou toho efektu, ale i velikostí toho souboru. Takže musíte vždycky jako výsledek statistického testu ukázat nejen tu hladinu signifikanci, ale i sílu toho efektu. No a to můžete udělat třeba, když děláte ANOVu, tak podíl vysvětlení variability, kolik vysvětluje celkový variability v těch vašich datech, ta proměna vysvětlující, ta, co vás zajímá. V případě té modernější techniky General Linear Model, tak eta square, což je velmi podobný, taky to odráží procento té vysvětlené variability. V případě t-testů, to znamená, ty porovnáváte dvě skupiny, tak použijete třeba Cohenovo D, což je rozdíl mezi skupinami lomeno směrodatná odchylka. Když chcete měřit sílu závislosti dvou binárních veličin, nebo vůbec dvou, dvou binárních veličin, ale jedný binární a jedný kategoriální, nebo ordinální, tak použijete odds ratio. No, to vám řekne, kolikrát je větší šance třeba, že onemocníte toxoplasmózou, když chováte kočku. No, když to bude jedna, tak vliv kočky vůbec nemá vliv na to, jestli se nakazíte toxoplasmózou. Když to bude žádná celá 0,8, tak to znamená, že když budete chovat kočku, tak se spíš nenakazíte toxoplasmózou, než byste ji nechovali. A když to bude třeba 1,6, tak ten podíl šancí o celějšího znamená, že ten, kdo chová kočku, tak má 1,6krát větší pravděpodobnost onemocnění toxoplasmózou, než když ji nechová. Jinak od vlastní kočky se teda nenakazíte. Jo? To je strašně malá pravděpodobnost. Kočka onemocní jednou za život většinou jako kotě a dá asi týden nebo 14 dní vylučuje cysty strusem a ty cysty se stanou infekčníma až asi po 24 hodinách na vzduchu, musí dozrát. Takže když po ní uklízíte, když nejste čuňatá, tak prostě ani od toho nakaženého kotěte se nenakazíte. Ale nakazíte se od sousedovy kočky, která vám chodí kakat do řekliček. A vy si je neumějete, nebo rukama bez rukavic se hrabete v té hlíně a sázíte tam tu vypálně. Takže sousedovy kočky je první, vaše vlastní kočky jsou moc hodné. Soused na to má trochu jiný názor. Tak, co je silný efekt a co je malý, slabý? Co je signifikantní a nesignifikantní, na tom jsme se tak nějak shodli, i když je to opravdu čistě arbitrárně zvolený, to žádná celá 0,5. A jsou teď tendence, aby se to zpřísňovalo. Jak ale poznáme, co je silný efekt a co je slabý efekt? No, to je velký problém. Na tom se nedá shodnout už z principu, protože v určitý oblasti vědy nebo v určitý oblasti efektů, který se studuje nějaká věda, tak mají velký význam i poměrně malý efekty,
to je třeba ekologie a evoluce, evoluční biologie. Tam se to z generace na generaci postupně jako zesiluje. Takže stačí, když má jedna alela o procento lepší efekt na fitness a už se určitě v evoluci prosadí. Takže stačí, aby toxoplasma o 1% zvyšovala šanci, že mutant toxoplasmy zvýšil o 1% šanci, že teda ta nakažená myš bude ulovená točkou. A už je úplně jasný, že se ta alela prosadí a že to bude, že se udrží v populaci. Naproti tomu v jiných oblastech, když je ten efekt menší než 10%, tak nemá cenu o tom uvažovat, jako že by to bylo jako známé. No, takže jsou nějaké hodnoty, které se berou jako bod, kdy, nebo kde se to bere ten efekt jako malej, bod, kdy už je střední a bod, kdy už je velký. Publikoval to právě pan Cohen, ale sám zdůraznil, že to vždycky záleží na okolnostech, že to, co v jedné oblasti může být malej, bezvýznamný efekt, v jiné musí být významný. Většina těch efektů, který pozorujeme v případě toxoplasmózy, tak vysvětlí tak 1 až 3% variabilů. Takže jsou to strašně slabý efekty. No jo, takže jsou to toxoplasmózu máte celý život, takže to může váš život docela výrazně ovlivnit. Navíc, ono to je zkreslující. Ta lidská populace je ohromně heterogenní. Jsme geneticky polymorfní, každý jsme vystavený jiný kombinaci vlivů vnějšího prostředí. Takže není divu, že ten jeden faktor, ta toxoplasmóza, vysvětlí strašně málo variabilit. Já teď, když dělám nějaké studie, tak téměř, a studie se týkají zdravotního stavu většinou teď, protože ano, začal jsem studovat vliv toxoplasmózy jako evoluční parazitolog. Zajímalo mě, jestli teda paraziti dokážou manipulovat chování svého hostitele, aby zvýšili své šance. Ale poslední roky se věnuju spíš vlivu toxoplasmózy na zdravotní stav, protože se ukázalo, že řada těch efektů, který jsem pozoroval, který jsme pozorovali s studentama, tak jsou vlastně sekundární, že primárně ta údajně neškodná toxoplasmóza způsobuje jako docela závažný zdravotní problémy. Nebo zvyšuje pravděpodobnost závažných zdravotních problémů. Prostě připadá mi to v současné době důležitější, než si hrát teda s evoluční parazitologií, takže se snažím, aby se tady s tom vědělo co nejvíc. A prostě je to přeci jenom praktičtější. Navíc taky do sobě vím, že jsem toxoplasma nakažený, tak bych chtěl popohnat ty doktory a ty farmakologické firmy, aby teda se na to zaměřili a vyvinuli třeba nějaký léky na tu latentní formu toxoplasmózy. Takže teď hodně dělám na vlivu toxoplasmózy ne na lidský chování, ale na lidský zdraví. A tam, když publikuju takovouhle studii, tak někdy se ty recenzenti pohoršovali na tom, že ty efekty jsou vlastně malý. No. Tak teď to vždycky do té studie přidávám jako pozitivní kontrolu kouření, pití alkoholu, body mass index a konzumaci zakázaných drog. A ukazuju, že teda ano, efekt zakázaných drog na zdraví je větší, ale ty ostatní věci jsou zcela srovnatelné jako efekt toxoplasmózy. Takže i taková věc jako kouření, tak ten zdravotní stav, tak vysvětlí jenom
pod 3% variability ve zdraví, která existuje v populaci. Samozřejmě to znamená, že prostě spousta lidí na to může, jo? Ale když se to počítá jako velikost statistického efektu, tak zjistíme, že tím, že těch vlivů je tolik, tak i takový relativně silný efekt, jako je efekt kouření, tak je vlastně jakoby na první pohled slabý. Tak. Takže tady ta fertilita versus tělesná hmotnost, prostě 1% vliv na tělesnou hmotnost, nic moc, to není moc zajímavý. Ale pak, když by to bylo na fertilitu, tak tím, že je to z generace na generaci, se to tam bude narůstat, tak už to může být docela zásadní. Tak, poslední podkapitolka, spojování výsledků z nezávislých testů. Tak, dejme tomu, máme 4 studie, v rámci své diplomky třeba uděláte 4 studie na nějakých jako otázcích, třeba fluktuační, budete řešit otázku, jestli souvisí fluktuační asymetrie s fitness. No a ani jedna studie vám nevyjde signifikantně. Jednou tam najdete žádná C0,9, tečko, jednou žádná C0,7 a jednou dokonce tři studie jste udělali, žádná celá 11. Co s tím? Můžete říct, že teda jste nic neprokázali, anebo taky můžete udělat pomocí Fisherovy metody, spočítat celkovou signifikanci, jako chy kvadrát si spočtete minus 2x suma přirozený logaritmus péčka z C stupní volnosti, C je počet těch pokusů, které jste dělali, počet těch péček, co jste tam dali, a když to dosadíte, tak zjistíte, že vám to vlastně v skutečnosti vyšlo hezky signifikantně. Žádná z těch studií samostatně nevyšla, třeba jste měli malý N, ale dohromady je vidět, že tam ten efekt asi je. No, protože kdyby nebyl, tak by se nepohybovali ty péčka takhle místo té signifikance. A byly by tam aspoň nějaký, který by byly prostě vysokánské. Takže pan geniální statistika, geniální evoluční biolog R.A. Fisher, tak tadyhle s vám dává zajímavý vzoreček. Jinak tenhle vzoreček není úplně dokonalý. Jo? To by fungovalo, kdyby ty studie byly stejně velké třeba. Oni většinou nebejvali, takže se musí vzít nějaká přesnější metoda, a to je metoda metaanalýzy, která přiděluje váhu těm jednotlivým pokusům podle toho, jak slušný ten pokus bylo vlastně. Kolik na velký N třeba tam v něm bylo. Takže na to je celý odvětví statistiky, která se zabývá právě prací už s těma statistickýma výsledkama. Jo, nepracuje s datama, ale pracuje už s těma hotovýma výsledkama, který někdo odpublikoval. Takže bere v úvahu sílu i směr naměřeného efektu i velikost studovaného souboru. A počítá teda tu celkovou sílu toho efektu. Metaanalýza umožňuje odhalit i chybějící výsledky. To jsem vám říkal, že ten čupíkový efekt, že velmi často vlastně část těch věcí nebyla vůbec publikovaná. Jak se to odhalí? No pomocí třeba tady trichtýřovýho grafu. Když si vyneseme proti sobě velikost toho efektu, tady je nějaký efekt, který z různých studií vyšel 1. A takže většina jich je takhle kolem tý jedničky. Jenže jsou tady různý velikosti vzorů. Takže sem se vynášejí různý velikosti vzorů. Ty, kteří mají velký vzor,
tak jsou opravdu poblíž ty jedničky a moc nefluktujou. Ale ty, kteří jsou udělány na malém počtu, tak ty můžou být jak tady, tak tady. Jo, ty padnou, ty prostě mají velký rozptyl. No a my, když se podíváme na ty, kteří jsou signifikantní, a budeme uvažovat jenom ty signifikantní, tak najednou zjistíme v tomhle případě, že to nedělá trichtýř, že to není symetrický kolem nějaký hodnoty, ale že to dělá takovouhle hopejku. To není normální, to není možný. Jako jo. Ty chyby, ty studie, které vyšly signifikantně, jako já nevím, o dvě jednotky tímhle směrem, tak by měly být vyvážený těma, který náhodou taky vyšly o dvě jednotky tímhle směrem. A my je tam nevidíme. Jo, protože mezi těma signifikantníma nejsou. Těm, kterým to vyšlo, tím signifikantně, tak ty to opublikovali. A těm, kterým to vyšlo nesignifikantně, tak ty to opublikovali jenom tehdy, když měli hodně velký N a byli si tím pádem hodně jistí, že to tak je. A měli kvalitní studie tím pádem a nebáli se to poslat do svýho časopisu. Ty, kteří měli malý N, tak ty to tam vůbec neposlali. No a díky tomu ten graf je takhle asymetrický. No, takže trichtýřový graf vám umožní rozpoznat, že teda chybějí v literatuře výsledky, které vyšly opačným směrem. Jo, tady je to namodelovaný, tohle je ve skutečnosti model, kde si to jenom oddemonstrovali tenhle fenomén, ale najdete to normálně v literatuře i ty trichtýřové grafy a dost často je to tak, že ten efekt ve skutečnosti je nulový a protože jsou tam, když se doplnějí těch záměrně chybějících, tak se ukáže, že ten celkový efekt je nulový. Jo, že to, že tam vidíme, že ty studie ukazují, že je tam nějaký efekt, tak se může ukázat, že to opravdu jenom ti, že ty, kteří to udělali na malým, ty, kteří to vyšlo nějak divně, špatně, jak nečekali, tak to nemohli publikovat. Tady další metoda grafická, která vám umožní v těch odpublikovaných datech najít bias. Tohle bylo zase efekt fluktuační asymetrie na reprodukční úspěch. Fluktuační asymetrie je to, že někdo máme hubu víc doleva, někdo víc doprava, někdo má delší jednu ruku, druhé druhou ruku, ale u každého v populaci je to jiný, fluktuje to. A proti tomu krab houslista, tak tam je direkční asymetrie, tam všichni ty kraby mají to pravý klepeto velký, nebo malý hámo, to je. Takže to je direkční asymetrie, fluktuační je u každého živočicha a měla by odrážet jeho biologickou zdatnost, nebo kvalitu ontogeneze a tím pádem i biologickou zdatnost. Takže tady studovalo se spoustu let, 10 let se studoval efekt fluktuační asymetrie na reprodukční úspěch. Předpokládám, že u Vlašťové. No a na začátku tam byly silné efekty. Čím větší asymetrie, tím menší reprodukční úspěch. No ale postupem času najednou, jak šly léta, tak se začal ten efekt zmenšovat, až najednou se prostě ty nové studie ukazují, že tam žádnej není. No jak k něčemu takovému došlo? No tady někdo náhodou našel tenhle ten efekt, a to rychle odpublikoval. A tak všichni se to pokusili zreprodukovat, prostě zadali to svým diplomantům a doktorandům, takže se začaly hromadit studie.
No jo, ty, kteří to neprokázali, nezopakovali, tak skončili v šuplíku, v lepším případě teda v těch diplomkách a dál už to nešlo. A ty, kteří to zopakovali a našli tam nějaký hezký efekt, tak ty byly publikovány. Potvrdili jsme, ano, opravdu fluktuační asymetrie ovlivňuje reprodukční úspěch u vlašky. No ale tu a tam to někomu vyšlo prostě nějak jako hodně divně a tu a tam se mu to podařilo procpat do tisku. A tím pádem byli povzbuzeni ty, kteří to taky vyšlo tak divně. A řekli, no, vychází to divně, ten fluktuační efekt asi tam bude. Ale je zajímavý, tamhle tomu to taky vlastně vyšlo, že tam víc. No a když se začaly hromadit ty negativní, tak prostě nakonec se ukázalo, že těch negativních a pozitivních je zhruba stejně. Zase tohle je potřeba odhalit a musíte si uvědomovat, co děláte, že nepracujete s primárními daty, které jste si nazbírali, ale s daty, které už prošly nějakým cítem. A musíte umět pracovat i s tou nejistotou, že jako tam nějaký data chybí. Takže shrnutí, pozor na rozdíl mezi asociací a kauzalitou. Jeden statistický test vám většinou dokáže odhalit jenom asociaci. Když uděláte víc chytře, tak se můžete dozvědět i něco o té kauzalitě, ale musíte být opatrný, protože ani takový jako kritéria, jako kritérium temporality nemusí být jako spolehlivý. Pozor na mnohočetní testy. Je to oblíbená chyba začátečníků, ale bohužel nejen začátečníků, zapomenout, kolik vlastně těch testů jsme udělali a neudělat teda korekci na více četných testů. Jak měřit sílu efektů a proč měřit sílu efektů? Musíte vědět, že péčko nestačí, že to se sílou efektu souvisí jen velmi nepřímo, že musíte ve svých výsledcích uvádět vždycky tu sílu toho efektu. Co znamená slabý, silný, že to znamená pokaždé něco jiného, jako v různých oborech. To všechno byste měli udržet v hlavě a budete pracovat. No a pozor na záludnosti metaanalýzy. Prostě ty, když budete pracovat už s publikovanými daty, které prošly už tím sítem, tak pozor, třeba tam něco důležitého bude. Tak, 10 minut přestávky.